Dobrý dopoledne, já se jmenuji Michal Cardal, je mi 22 let a jsem původně z Jičína, to je v Královéhradeckém kraji. Jsem queer student z rodiny matky samoživitelky a v Evropě chci bojovat právě za zájmy lidí, jako jsem já, protože to za mě prostě nikdo jiný neudělá. Kandiduju jako mladý člověk, který vidí věci kolem sebe, vnímá věci kolem sebe a ty věci kolem mě mi nejsou jedno. A pokud existuje jedna věc, kterou primárně kolem sebe vidím, pak je to tohle. My, mladí lidé, v dnešní době jsme generace bez vyhlídek. Jako malým nám říkali, že se usadíme, budeme mít rodinu, založíme rodinu, budeme mít byt nebo dům. Ale dneska to vypadá, že nám tuhle naši společnou budoucnost, jako by nám ji někdo ukradl. Plně na nás dopadá bytová krize. Máme všichni společné obavy z klimatické krize a z toho, jak na nás budou dopadat klimatické změny. A do toho všeho obchází Evropou strašidlo jménem krajní pravice. Pokud chceme mít vyhlídky na slibnou budoucnost, pokud chceme mít vyhlídky na budoucnost jako takovou, musíme za ní začít bojovat my sami. V Evropě chci bojovat právě za to, abychom my všichni cítili, že se s náma v budoucnu počítá. Chci bojovat za dostupné bydlení, vždyť právě v České republice máme druhý nejméně dostupný bydlení v celé Evropské unii. A je to právě Evropská unie, kdo může začít dělat pro dostupné bydlení víc a měla by začít dělat pro dostupné bydlení mnohem víc, než dělá dneska, protože bydlení je lidský právo. Taky stejně tak na mladý lidi, mnohem víc než na ostatní a než na jiné věkové skupiny, tvrdě dopadá krize duševního zdraví. A já se ptám, můžeme se divit? Je to překvapení? Máme se čemu divit? Vždyť většina z nás se budoucnosti bojí. Nevidíme důvod v tom se na ní připravovat a už vůbec nevidíme důvod v tom se na ní těšit. To se přece musí změnit. Na závěr bych rád řekl, že jsem moc rád, že kandidátku sociální demokracie do Evropského parlamentu vede právě Lubomír Zaurálek. Je to člověk, který, jak jsem dokázal už sám poznat, rád naslouchá mladým lidem a na rozdíl od většiny politiků a političek, jejich problémy bere skutečně vážně. Pokud chceme Evropu, kde můžeme dobře žít my všichni, pokud chceme Evropu bez krajní pravice, pokud chceme Evropu spravedlivou a Evropu, která je skutečně pro všechny, musíme za ní začít bojovat a musíme za ní začít bojovat my sami dneska tady. A přesně takovou Evropu chceme my, sociální demokracii. Děkuju.